Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás tu dnes jménem Ochotnického divadelního spolku Pospátku přivítala a popřála vám krásný, téměř již tradiční předsilvestrovský večer. Jsme velice rádi, že jste dnes přišli a koupili si lístek, jelikož výtěžek ze vstupného poputuje do Javorku k mladé slečně Julince, která se bohužel narodila s mozkovou obrnou. Původně jsme tuto částku chtěli věnovat na její individuální ortézu zad, a tato částka se již vybrala, což ale nevadí. My přesto rádi peníze přidáme, aby je použili na něco jiného. Tímto ještě jednou moc krát děkujeme. Tím se dostávám k vánočním svátkům. Letos už je máme za sebou. Sami dobře víte, jak je to velmi těžké období plné stresu a nedozvěty z příprav, které záhy vystříná zklamání z dárku, které jste dostali, ale nechtěli. A urovníte nejednu slzu za dárky, které jste chtěli, ale nedostali. No a protože i my ochotníci moc dobře víme, jaké to je, rozhodli jsme se, že vám toto velmi psychicky těžké období opět zpříjemníme našim představením. No, co dnes večer uvidíte? No samozřejmě nevídané. A co dnes večer uslyšíte? Troufne si někdo hádat? Neslýchané? Ne, uslyšíte kapelu. Souhlasu z minulého roku víme, že jste se nemohli nabažit živé hudby a proto i letos zazní tklivé tóny kapely, kterou znáte z Loňska. Pro ty z vás, kteří se nějakým nedopatřením na loňské představení nedostavili, v rychlosti představím kapelu SDH, tedy sbor dobrovolných nikoli hasičů, ale hudebníků. Přátelé, to je takový cover band. To znamená, že oni hrají převzaté písničky. To je pro posluchače naprosto úžasná věc. Vy totiž budete mít zážitek z živé hudby, ale bez strachu, že uslyšíte cokoliv nového. Ale než vám je představím jmenovitě, dovolte mi ještě říct něco málo k dnešnímu představení. To bude jiné než minulé roky. Nepůjde totiž o scénky, ale o něco přes hodinu krátkou pohádku, kterou opět napsal náš člen Petr Pospíšlík, ale netleskejte. Prosím, netleskejte. On se s náma vsadil, že budete tleskat. A když nebudete, tak on nám všem musí zaplatit večeři. To si děláte srandu, ne? Chcete mě zrujnovat? Tak já nevím, ty si to počítal nebude, ale já si myslím, že nám platíš večeři po banku. Tak a myslím, že můžeme už přivítat členy naší kapely. Takže i teď ten Kosta Zlatý. Kosta Zlatý. Martin Ryšánek. Peťa Bartěk. Klárka Studená. Ondra Blažek. A Karolina Slavíková. To jsem vlastně já. Takže myslím, že už můžeme opravdu začít. Domů se
Představením a nerušili ho. Klidně můžete i spát. Jen vás poprosím, nechrápejte nahlas a vypněte si své mobilní telefony, ať vás potom zbytečně nebudí. No a vy všichni děti, už se teď pohodlně usaďte a shlédněte příběh, který se stal za časů dávno minulých. Příběh tak minulý, že už si ho vlastně nikdo nepamatuje, a tak jsme si ho museli vymyslet. Ale co já bych si tady vymýšlel? Nebudu ze sebe dělat kašpara, ať si vám to vykládá, kdo chce. Nazdárek, lidičky, já ze sebe toho kašpara klidně udělám. Mé jméno je Richard Drobný. Jako za všechny drobný, rozumíte? Ne, že bych byl tak drobný. A já vám ten slíbený příběh budu vyprávět. Tak tedy za devatero horami, devatero řekami, devatero lesami a devatero obchodními centrami, které tady samozřejmě nebudu jmenovat, protože ani jedno z nich nás nesponzoruje, a devatero pouštěmi bylo moře. A za ním další a další a další a šikony překvapivě bylo devatero. A za tím mořem byl oceán, za kterým bylo království, a ti lidi z toho království to měli všichni strašně moc daleko. V tom království žil velmi moudrý a také velmi bohatý král, který měl dceru Kateřinu, která byla jedinou princeznou a byla navdávání. Teda, tak před 20 lety. Bohužel, jak se to království nacházelo až v samé zadnici světa, porozeného nápadníka, aby člověk pohledal. A tak princezna stárla. Což pak o tom? V
25 to vypadalo na lapálí. Ve 30 to už začal být král značně nervózní. Ale dnes, v den jejich 40. narození, to už byl vyloženě průser. Král ovšem neztrácel naději. Navíc s věkem princezny se objevovaly nějaké ty technické novinky. A tak například bylo možno v celém království se připojit na Wi-Fi. Tak, Kačenko, hotovo. Dal jsem ti inzerát na seznamku, založil účet na Twitteru, Facebooku, WhatsAppu. No, a jelikož to už opravdu zoufalý, tak i na stránkách nějakých chudých pasáčků domácího zvířectva. www.mezikozi.cz Uvidíš nápadníci se jak pohrdou. Otče, mě je ukradená nějaká seznamka. To by ale neměla. Tady můžeš potkat prince odkudkoliv. Nezájem. Prosím tě, proč mě chceš pořád dávat? Aby nějaký mu blbci dělala slepici. Ale slepici, dítě. No vidíš, děti, chceš přeci mít děti, ne? Dej pokoj s harantama. Co bych s nima je podělala? Vstávala k ní v noci, že? Utírala jim věcně podělaný řitě, že? A poslouchala to jich neustálý řvaní. Mami! Mami! Ale Katko, od takových věcí si máme chůvy. Ale je pravda, že představa tvých potomků na mém hradě mě značně deprimuje. No, když už mou chůvy, kde je ta tvá? Musím jí říct, ať se s tebou znovu zaměří na slušné chování a etiketu. Chůva je v zámeckém parku. Šašku, dojdi pro ní. Vysí tam na nejvyšším stromě. Cože? No to si děláš srandu? To už je tenhle týden třetí. Co naděláš? Zase slabá povaha. Já ti dám slabou povahu. Už předloni jsem musel chůvat na našem zámku zřídit hrobku. U všech svatých, ty si snad myslíš, že dobrý chůvy rostou na stromech? No to sice ne, ale u nás je tam dost. Skonč! Kateřinu, já ti říkám, že se prostě dáš a basta. A proč za trest? A nebo kvůli trůnu? No, třeba taky. Zbytečná snaha, Vadinku. Až jednou natáhneš brka, spadne mi trůn do chvíla stejně. Co? No počkej, já ti ukážu. Je? Přišla první odpověď na inzerát. Nějaký princ? A přijede zítra. A jak se sem dostane asi tak rychle? To asi těžko. Poslední nápadník, který tady byl, psal, že přijede, jak nejrychleji to půjde. Na oslovy za 2 roky. A místo toho došel pěšky za 5 let. Ale osel to byl pořádnej. A jak to můžeš vědět? Kuda? Trmácel se k nám 5 let a ty jsi pak lidně řekla stráži, ať neotvírá bránu. No, tak se otočil a šel zase zpátky. A jestli nezemřel, tak tam někde pochoduje dodnes. To bylo na něm vidět, že je to výletní typ. A tenhle, co píše, že přijede už zítra, tak asi neví, kde leží naše království. Píše, že přijede už zítra, že? Tak to máme 5 let čas. A pak se uvidí, jakou její jasnost bude mít. Ignoranti, co pak nečtete noviny a nesledujete internet? Doba šla kupředu. Přiletí. Na koštěti. Ubálit. Leteckou společností létající koberec a syn SRO. A nezakázali těm kobercům létat? Ne, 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 toho byli ty velký rohože 737 společnosti bojí. Další 2 nápadníci se hlásí na zítřek. Jeden, který nemá fotku a má nějaký divný číslo. 666. No, to bude jistě cizinec. Katuško, zítra jsou tady nápadníci. Gratuluju, holčička, bude svatba. A na to se napije. Šašku, tancuj. Hej, jasnosti, teď mám nějakou hrdost, ne? Co? Promiň, proč běžím? Ha, ha, ha.
vybrat. Nikdy. Nikdy! A nikdy! No tak ty, sucharko. Hele, kazíš nám návod, podívej se. Šašek, co tam jsou? Ne, šašku. To je dobrý. Nebudu se dávat jen pro vaše potěšení. Hele, ty korunovaná hlavo. No jak to, že zase chlastá? Já myslela, že jste jí všechny chlastu už vzali. Vzali, no. Ale asi má nějaký trénic klíče. A taky novýho dodavatele, že jo, šašku? Odpuste jasnosti, vyhražovala mi. Zase šibenici. Kolikrát ti mám říkat, že toho se prostě bát nemusíš. Ale ne, společným tanečkem. Ale ty kecoš, šaškovská. To, nebo chci zase skončit u kapana, odvíkač se. Ne, kapanovi už nikdy ne. Ne, kapanovi nikdy. Katko, měj rozum. Ty už se prostě musíš vzdát. Vzdát. Podívej, buď ráda, že máš na výběr zečky. Já jsem na výběr neměl. Ale mě určitě vždycky nějaká možnost. To ano, ale tehdy jsem byl moc mladý na sebevraždu. No a co teď, papa? A já tady někomu radost dělat nebudu. A dost? Zítra ti prostě domluvíme svatbu, ať se ti to líbí nebo ne. Pojď, královská rasovsko, musíme se připravit na námluvy. Ty, Kato, vy mě nikdy už nedostali, to už nikdy. Tihle senilní duchoci. A zítra tři nápadníci. Tak si něco zažiju. Provdáš. Pravda, pravda, provdám, dceru. A kde ta káča pitomá zase jít? Šašku, přestaň s těmi blbostmi a pomož mi hledat. Nápadníci jsou tady, co bydu, a já nemám prostor pro chyby. Tatuško, očičko. Princezno. Jasnosti. Káča pitomá. No, a zatímco všichni takhle hledali princeznu, vůbec nikdo si nevšiml, že mezi tím do zámku dorazil první nápadník. Zámek je skutečně obří, navíc po rekonstrukci, s vlastní čističkou odpadních vod. Z toho mi polovina bude bohatě stačit. Ale nikde nikdo. Na, jen mi budoucí poddaní. Abyste rozuměli, přišel jsem se ucházet o polovinu království, rozsáhlé královské lány, řepky, olejky? Ono se to málo ví, ale to je zlatý důl. A k tomu ještě 2 miliony navr. Ale co dukátů? Euro! Jenom princeznu si brát nechci. Ženatý už jsem byl, nenašel jsem v tom jedinou výhodu. Pořád jenom samý, proč jsi se včera znovu vrátil tak pozdě? A proč zase zítra jedeš na turnaj? A co jsi u té služeb nedělal tak dlouho? Bla, bla, bla. No nic, s králem se nějak domluvím, schrábnu majetek, no a princeznu, tu budu mít jenom na tu jednu jedinou věc. Stejně jako dnes, již už bohužel zesnulou ex. Prostě si princeznu vezmu, jenom když budu mít chuť na pořádný, divoký a zvířecí sak. To je snad úplně hruchá. Ale mohla by vědět, kde je princezna. To víte, aspoň ze začátku musím předstírat, že mám o ní zájem. Ovšem to nebude vůbec žádný problém. Shodou okolností
Jsem totiž excelentní herec. No. Tak tedy námluvy můžou začít. Hej, hola! Tak kde je ta usměvavá princezna Kateřina, která je mladá a krásná jako sen? Co tady hlákáš, kreténe? Víc, stařeho, o tebe nejde. Co se? Já hledám princeznu Kateřinu, která je mladá a krásná a... Tak to ti gratuluji k objevu. Jakému objevu? Já jsem princezna Kateřina. Ty, že jsi princezna. Kateřina polotučná ze špičku. Ježiši. Co se ti to stalo? Co se ti nezdá, frajere? Něco se nezdá. Já mám právě pocit, že se mi to zdá. A chceš štipnout, aby ses probudil, jo? Ne, prosím vás, nechte mě, ano. Hlavně klid. Mladá paní. Jsem slečna, kámo. Což pak si zapomněl? Přišel ses ucházet o moji nejjasnější ruku. A, tatko, tady jsi. A vy jste? O, promiňte jasnosti. Přehlédl jsem jeho příjezd. Dovolte, abych vám představil prvního nápadníka princezny Kateřiny, urozeného prince Homoděje Steplé. Metoděj Steplý, když hovoríte! Odpuste ubohému šáškovi, bez brýlí téměř nevidí. Tak princ Metoděj Steplic a žádný Homoděj, no fešák. Ano! Jistě i hodně výkonný fešák. Ano! Králi Dobroslave, polotučný ze špičku! Král Dobroslav, tučný ze špičku, když dovolíte. Polotučná je moje dcera. A já jsem Libiana. Pro tebe líp, paní Blíku. Tak já vám tedy něco řeknu, vážení, ano? Ten váš inzerát, to je klamání zákazníka! Dovolte, princi, inzerát řádně se psal. Oho, tak to ne. Já ho mám tady sebou vytisklý, víte? Vzal jsem si ho sebou. Vytisklý. No ano, jistě na tiskárně. Moc jako na list, ale tiskárna, taky byste si měl pořídit. No nepovídejte, to je zajímavé. No a písaři nebudou mít co žrát. No ale zpátky k našemu problému. Tady je to černé na bílém, ano? Ruku princezny, polovinu království, královské lány řepy olejky a 2 miliony euro na vrch. Kde je problém? Tady! Tohle, že je princezna, vypadá jako královna v penzi. No hlavně ty jsi na slavě 20, chlapečku. Uklidněte se, princi. Inzerátu je vremno vše, včetně věku méce. No tak to. Jo, tak to je klasika. Celý inzerát napsaný takovýmhle písmem. Fotku tam má nejspíš z maturitního večírku. A úplně na spod takovým malinkým titěrným písmíčkem napsáno. Ale je to 40-letá zrůdička! A co to kecáš, strejdo? A když je někomu 40, tak přece ještě není starý. No když je to chlap, tak ne. To je mladý junák. Ale co by dělal s touhle babičkou? Ty! No tady šaškuješ, Kašpare! Uklidněte se, princi. Jistě jste unavený po své dlouhé cestě. Běžte si odpočnout do své komnaty a... Zítra tu transakci celou probereme. Jo. Tak ona to nemá být svatba, ale transakce. A nakolik si mě ceníte, královská veličino, co? A zadarmo jste drahá. A pane Davio, nechci! No tak děti. Nejde ti, tyjo. Pokej, vole. Na Kateřinu a myslete radši na půlku království. A nemůžu chodit. Myslete radši na řepku a na milion. Zítra se teda domluví. Katko, měj rozum. Uvědom si, že tohle je naše poslední šance, jak tě prodat. Prodat? Já chci říct prodat. No. Podívej. A tak na kolik si mě cení, ten veličino. Metoděj nebyl tak daleko od pravdy. Je na čase si přiznat, že s tvými vdavky námujel královský kočár i s celou jeho gardou. A jediná šance, jak se tě zbavit, chci říct, jak tě provdat, je obchodní cestou. Ber to tak,
že k té půlce království budeš takový bonus. Taková třešnička na dortu. Tak bonus, jo? Já ti dám takovou třešničku na dortu, ty královské urození. Kateřino, okamžitě se vrať! Další náhradníci jsou tady co minut. Tak slyšíš? Nebo mám říct, že nám celé království a jen půl princezny? Vaše veličenstvo, je tady druhý nápadník princezny Kateřiny. Tak už ho přece ohlašu. Katko! Dovolte, je tady druhý nápadník, urozený princ Milouš Hebký z Chudberína. No jen pojďte dál, princi. Vážně, Hebký z Chudberína. Nepřečte to zase špatně. Je to tady takhle. No a vám srdnečku není se čeho bát. Je vám něco? Mně? No vypadáte na zaražený větry. Ne, já, je mi strašná zima. Ale princi, vždyť je léto. Neměl byste si spíš něco odložit? Léto sice je, ale víte, já jsem se dostavil společnosti letajci koverec a syn. Ano, velmi rychlá, moderní a pohodlná doprava, vidíte. No ano, nejrychlejší, jakou znám, ale pohodlná. Už jste někdy letěli ve 4 000 metrech na koberci. Já tedy ne. Je tam příšerná zima. Mám dojem, že to letání má ještě svoje mouchy. Pojďte, princi, já vás zahřeju. Královno, to mi bylo jistě velice milé, ale možná trochu nevhodné. Ale mě se nemusíte bát. Ne, já jsem nervózní kvůli vaší dceři, víte? Víte, já bych moc si přál se jí zalíbit a aby ona se stala mou krásnou ženou. Četl jste správně ten inzerát. Princezně je 40. No ovšem, právě proto jsem taky tak nervózní. Víte, já se přiznám, že se ženami to moc neumím, ale ona je jako rozkvetlá růže. S ním by to mohlo klapnout, on je úplně blbej. Ale, kdo pak to je? Další nápadníče? Tak ty bys jistě chtěl si za ženu, co? Ano, já jsem skutečně přišel na ruku žádat vaší otce dcery. A tenhle utekl odkud? Z Chudberína. Nebuď na něj zlá, jen je trošku stydlivý. Vypadá to, že se podělá. Obávám se, že to jen tak nevypadá. Bože, jak živočišné. Promoc se na tebe těšilo, chtěl se ti zalíbit. Pojď se, bravku. Tak ty se mě chceš zalíbit, jo? A jak toho chceš dosáhnout? Tím, že jsi nadělal do punčok, jsi mě teda nezískal. Ale princezno, vždyť já jsem se přece nepotentoval. Došlo jen k malému neplánovanému uvolnění. Ale promiňte, kvůli tomu tady nejsem. No to doufám. Já jsem tady přijel, princezno, abych se zbořil. Totiž abych se dvořil. Vám. Tak to musí vidět! Do toho, samče! Tak do toho, samečku, začni se dvořit. No a pak se spolu můžeme i zbořit. Ne, já jsem šikrál. Je tady. A třetí nápadník? Díky bohu. Ne, vlastně ne, tak docela. Vlastně je to nápadník. Poslíš, Šašku, co to meleš? Mně ty námluvy začínají vážně bavit. Přestaň s nimi blbostmi a řádně ho mohlaš. Vaše jasnosti, všechny tři dorazil třetí nápadnice. Šašku? Promiňte. Dorazila třetí nápadník princezny Kateřiny? Až z daleké Itálie, Lucifero! Svatýho Uriáše! Čertovský knížky z výprodeje už nebudu kupovat! Že to, co je ve slevě, jsem zamlet! Vy jste k nám přijela z Itálie! Vy jste k nám přijela pekelnou cestou! Vím, že vy smrtelníci tak říkáte, ale u nás v pekle jí říkáme D1. Pro boha, pro koho si jdete? Pro tebe sotva, princátko. Utíkej se přebali. Děkuji, jde jasnější temnosti. Tentokrát už to opravdu potřebuji. Tak moment.
pajku by se zabili sami. Máte pravdu, jen nepřímá vina. O to se v pekle nestaráme. Tak co tady děláte? Jsem tady přece kvůli inzerátu. Počkat. V inzerátu je jasně uvedeno, že se jedná o námluvy té jediné dcery. A vy rozhodně nápadník nejste. To sice nejsem, ale ucházet se snad můžu. Někdo se uchází o majetek, jiný zas o srdce či ruku. No a já o duši. Ale v inzerátu! V inzerátu nebyly specifikované žádné podmínky, monarcho. A co ty, dvorní baviči? Ty se nebojíš, kněžny temnot? Já jsem na tomhle zámku už 30 let. Měl jsem tvrdou školu, školu s naší princeznou a taky s královnou. Upřímně řečeno, vy jste mi mnohem sympatičtější. No co jsi to říkal, šašku? Ale urozené dámy, já vás přece jenom tak bavím. Na světě mi není sympatičtější dám, než jste vy dvě. Je to velký řík takovatá? Dej si pozor, šašku. Ale to dámy není jako jasný, jak se o mě chcete ukázat. Dost bych se divila, kdybych se do vás zamilovala. No a do některého z těch dvou princů jste se snad zamilovala. Princezno, láska? Na tomhle zámku a v dnešní době? Vždyť to může být jen dobrý obchod. Tak na to rychle hezky zapomeň, ďáblice! Otče! Cero? Jak hodláš řešit nastalou situaci? No, přeci tak, že dodržím své královské slovo. Máš tady tři ukazeče o různé části tvého těla, a jednoho z nich si zkrátka vybereš. I kdyby to měla být tady. Zofíra. Vládkyně pekel. Kněžna temnot. Nejtemnější temnost. Ďábelská. Jistě, chápeme to, ale nemáme za tolik času. Čekaj nás na mluví. Čašku vyhláš. Zítra na ti dej námluvy! A to se napije. Cero? Přeji ti šťastnou volu. Chlast, ten ďábel vynález. Kde pak? Ten jste si vymysleli sami. Šašku, doprovod královnu do její komnaty. Být mladší, tak na vás zavolám sociálku. Ale jak chcete, když si mám vybrat, tak já si teda vyberu. To se ještě budete divit. Tak, pane králi, trochu jsem si porazil, popřemýšlel o situaci a... Před chvíli jsem na chodbě potkal nějakého napadníka. Ovšem byl nechutně poskvrněn a velmi divně zaváněl. Tudíž jsem si jistý, že se nějak domluvíme, protože on není konkurenceschopný. Zdravíčko, Metodi. Ty? Vy dva se znáte? Ty mě sleduješ? Ale ty domýšlivý, Metodi. Peklo přece sleduje všechny. Jo. Ale na mě jste si zasedli. Nejsem tady kvůli tobě. Přišla jsem se ucházet o duši princezny. No, pokud je mi známo, tak ty, když se o něco ucházíš, tak si to prostě vezmeš a odneseš do pekla. Tady to není tak snadné. Delikátní případ. No, to mi povídej. Počkej, a co teď jako spolu budeme soupeřit? Zdá se. Tak ať vyhraje ten lepší. K tomu mi dopomáhej. Ten určitě. A zrovna tobě. Tak moment. Na něco jste zapomněli. Vy se jen ucházíte. Ale vybírám si já. Princezno Kateřino, nezačali jsme spolu úplně nejlépe. Možná je to trochu i moje vina, no ale spíš ne. Jsem ochoten vám odpustit vaše předchozí chování a pojmout vás tak nějak za svou manželku. Přijímáte moji nabídku? Ano nebo ne? Netušila jsem, že jsi takový romantik. Řekni mi Konstantine. Jmenuji se Metoděj. Konstantin je můj bratr. A Petr nebo Pavel, to máš jedno. Jak si představuješ naše společné soužití? Počkej, tato. Námluvy jsou zítra. A to nejsou námluvy, taťko. To je takový malý průzkum. Tak co? V podstatě jsem toho názoru, že ženy jsou tady jen proto, aby rodili děti. Je to tedy nevyhnutelné, ale začneme tím, že splodíme potomka. Nebo když se u toho pobleju. No a co by bylo jako dál?
No dál jsem o tom zas tak moc nepřemýšlel, no ale možná bychom spolu... Děkujeme, pohovor skončil. Další, prosím. Jak skončil? Tak jinak. Jsem dosud ještě mladá. Nehodlám se dávat. Cože? Jsi byla mladá, když po dvorku běhali dinosauři. Vypadni pro hečku! Teda ale pane králi, já vám řeknu, že vaše dcera... Uklidněte se, drahý princi. Má dcera je poněkud vnitlivá, ale to půjde. Tohle byl jen takový průzkum boje. Ještě mi, znám svoji dceru. Hlavní bych na nás teprve čekal. Vedl jsi moc dobře, princi. Úplně jsi ji učaroval. Jenomže já jsem ještě neskončil, ty jedná... Ale. Nevyplácí se být drzí na zlofíru. No tak, zmizni, pomoji! No jo, minu! Dcero, jistě si vybereš sama nepochytně dobře, ale nebuď tak zlá zrovna na ně. I ten je z těch tři nejrozumnější volba. A co takhle zrušit to své blbý královský slovo? A dobře víš, že to nejde. A už je taky na čase, abych vyletěla z hnízda. A to někam hodně daleko. Já mi o jednom místě, které je opravdu hodně daleko. Vezde to tak, hele. Se mnou zažijete dobrodružství. No a neříkejte, že už taky nechcete konečně vypadnout z baráku. Jo, tak to bych fakt vážně moc ráda. Jenže s vámi se mi nechce. U nás pekle byste se neměla zle. Mohla byste si tam dělat téměř všechno, co byste chtěla. Jo, třeba jako chodit sem a tam, jako ruše bez těla. To víš, jo, kušujte na něho. Nepřehánějte to, princezno. Nebo svůj hněv obrátím proti vašim blízkým. Co třeba váš královský otec? Klidně. Mám ho plný zuby. Kdybych mohl, tak tě vytěžím. Ale nemůžu. Protože pak by si tě nikdo neodvedl. Zítra se uvidíte venko. Fuj! Tak já jdu na kutě. Dobrou, dřebuško. Dobrou, tati. Jeden by si myslel, že všichni šli spát. Jenže noc se pro všechny stala poslední příležitostí, jak si před námluvami vylepšit pozici. Princesno, mohl bych snad někdy být jen doufat, že byste mohla snad jen uvažovat o tom, že bychom spolu... Ne, to je moc fascinující. To něco ostřejšího, něco mužnějšího. Princezno Kateřino, já, princ Miloš Řepký z Kundelína, vás tyho dosudleme nevejde být muži. Ach jo, co bych za to dal, kdybych uměl mluvit se ženami. Já vám řeknu, co bych za to dal. Dal bych za to klidně i... Dal bych za to klidně i duši. Zdravím tě, princi. Nechceš nějak pomoc? Já pomoc? Já myslím, že ano, spíš ani na ne. Ale prosím tě, nebuď pořád tak vyklepaný. Zaslechla jsem něco o tom, že bys chtěl umět mluvit se ženami. První krok, jak toho dosáhnout, je, že sám nebudeš baba. No a co je druhý krok? Takže chceš pomoc? Uzavřeme smlouvičku. No a k čemu mi bude, že jsem výřečně umím mluvit se ženami, když se budu smažit někde u vás doma? Ale zajím, to jsme si ti to takhle neodnesl. To je dlouhodobá smlouva. No, něco jako hypotéka. No já nevím, pletky s ďáblem, s ďáblicí. Chceš se radši dívat, jak ti tvoji princeznu odvádí metoději? Ne, to ne, to ne, já jsem ho potkal na chopě, on je to... Chuligán. A tak dobře, tak uzavřeme smlouvu, no. Ale jak to vlastně funguje? Ty vyslovíš přání a já ti ho splním. Do seznamu ve smlouvě se ti pak připíše jedna služba. Až bude splněno 5 přání, nebo budeš mít 5 velkých hříchů. Tvá duše propadne mně. No tak platí, no.
A stvrdíme to krví, nebo radši inkoustem. Tyhle zastaralé metody. Odebrý. Já. Jeden elektronický podpis sem, druhý sem. Kopie ti přijde na mail. Co to je? Máme teď akci. Ke každé nově uzavřené smlouvě do konce roku tablet zdarma. No a teď ty. Co si teda přeješ? No já bych si přál být výřečný a umět mluvit se ženami. Nebo možná mluvit ve verších. To mají přece urozené dámy rády, ne? Jo, na to jdou jak slepice po fusu. No tak. Přeji si být výřečný a umět mluvit ve verších. Staníš se! Už? Jak poznám, jestli to funguje? Řekni mi nějaký rým. Třeba na slovo král. Dral, bral, hrál, grál, sra. Tak a je to. Funguje to. Teklo vždycky rádo pomůže. Půjdu teď do zahrady natrhat nějaké růže. Ty princezna Kateřina jistě může. Podívej, samým rozrušením se mi z toho udělala husí kůže. Ale počkej, já nemám ti teď čím zaplatit. Jak ti mohu tvou dobrotu oplatit? To je dobrý, v pohodě. A už jsem zapomněl, že došlo k dohodě. No tak už jdi a užívej si svého nově nabitého daru. Děkuji ti za tvá slova přání z daru. Ach bože, já opravdu mluvím ve verších a plynule. Už nikdy to nebude takový trapas jako minule. Tak, to máme dalšího klienta. A koho pak tady máme dál? No ne, tady je ale hříšných duší. Tamhle ten pán už se dokonce jenom dívá hříšně. No, vypadá to na dobrý rok. Mám pocit, že s vámi se ještě uvidím se všemi. Tak zatím, smrtelníci! Určitě dělat společnost. Vleže, že? Ne, potřebuji s tebou mluvit. Stavej! Králi, zámek je plný lidí. Můžeš mluvit s kým chceš, nejenom se mnou. Poslyš, Šašku, máš pravdu. Já jsem přece král. Můžu mluvit s kýmkoliv, kdykoliv. Děkuji ti za připomenutí. Není zač, ráda se stalo. Vybral jsem si tebe. Ale vždy... Šaško, jste skončil na šibenici. Vždyť žádné nemáme a stejně mě vždycky říká, že se šibenice bávají. Máme vzbudit královnu. Poslouchám, o čem se to chceš bavit? Nevím, jestli jsem se neunáhlil s nimi námluvám. Jak neunáhlil? Princezně je 40. Vím, že máš pravdu, ale když vidím ty nápadníky... Co je na po nich? Nejdůležitější je zbavit se princezny, ne? Vím, ale pořád je to moje dcera. Je to přírodní katastrofa. Pravda. Kdyby jenom Liběna v těhotenství tolik nechlastala, mohli jsme být teďka normální holku. Ale co s tím vzít? Královské slovo si dal. Zrušit nelze. Princezna si stejně vybere sama. Rád bych jí alespoň dotlačil k tomu, aby si vybrala prince Metoděje. A ten jí přece nemá rád. No nikdo jí nemá rád, no proč by taky měl? Ale je tak dobře si tu, takový muž činu. Dobrý večer, výsosti. Také nemůžete spát? Já vůbec. Musím pořád myslet na námluvy vaši dceru. Teda, nemůžeme spát, ještě jeho důvod. Poslyšte, mohl bych s vámi mluvit o samotě.
Ale jasně, princi, já vás mám tak rád. Naposledy ti říkám, že nejsem žádný homaděj, ale metoděj! Dobro. Co máš na srdci, metoděj? Chtěl bych mluvit o zítřejších námluvách a vaší dceři. No, povídejte. Víte, není úplně obvyklé, že je princezně při vdavkách 40. No, to skutečně není. To jí před mnou vážně nikdo nikdy nechtěl. Ale jo, jednou už se mi málem provdal za jednou hrabě. Jak on se jmenoval? Drahomír, Drákula. Drákula nebo tak měl. Ale den před svatbou mi ji vrátil. Proč? No, prý mu víc vyhovuje, když on je ten, kdo lidem pije krev. Dodnes se to nepochopil. Já to chápu velice dobře. Vaše dcera ta je jak? No jak? Promiňte, ale nic slušného mě nenapadá. Ale to přece není špatný, co? Půl království. Řekka. 2 miliony. Berte to tak, že jako upomínkový předmět na náš odchod, dostanete moji lehce jako politickou dceru. No a co to udělat jinak? Vaši dceru zoufale nechci, to přece chápete, ne? A vy sám přece nechcete, aby jsme se vzali, zůstali tady a ona vládla? Ne, to ne. No tak vidíte, no. Já se ty holky sadivý nezbavím. A co kdybych to zařídil tak, že se jí zbavíme oba? Dovolte, princi. Takhle nemluvit o mé dceři. A jak to vlastně myslíte? No, řekněme, že já dostanu polovinu království, řepku a 2 miliony. A vaši dceru dohodím slečně Luciferové. Ta má o ní velký zájem. Odnese si ji do pekla a vaše holka má, tak říkajíc, po funkčním období. Co? Poslyšte, to je dobré. To je dobré, že? Tak kdybyste dovolil. Já mám tady nachystanou takovou standardní smlouvičku. Stačí jen podepsat. Tak kdyby vaše nejjasnější ruka uchopila ten nejjasnější brk. Ale tohle ne! Ten na stole, pro boha! No jistě. No a zbytek už nechte na mě. Dobrou stále, kluči! Kde je zámecký pán? Chci s tebou mluvit, tak se neschovávej a ukáž, že jsi chlap. Promiňte, ale u tohohle být nemusím. Já taky. Srap! Chce mě pomalu prodat do otroctví a ani nemá odvahu se mi ukázat.